vážení kolegové, jedeme na šťastné Česko, moc se těším, jestli jsem šťastná, určitě. Je státní svátek, byla jsem v práci a to je asi všechno prima. A co mám pro vás? Připravili jsme daňového specialistu, čtvrtý ročník a já mám pro vás otázky, jestli se v nich najdete. Byli byste hodně rádi brzo daňovým poradcem? Nebo už daňovým poradcem jste a tak docela nějak systematicky a v celku rychle byste nasáli všechno nové, co právě teďko podepsal prezident a není toho vůbec málo? A nebo jste prostě jenom účetní a chcete si dát takovou tu vyšší laťku a řekli jste si, že by bylo prima něco nového se naučit? Pokud jste se v některé z těch otázek našli, tak bych vás moc ráda pozvala. A co máme nového? Nového je to, že pokud byste chtěli dosáhnout na dotaci, tak pro vás máme 3 kolegyňky, které se o vás budou starat a s dotací vám pomohou, a to zcela zdarma, takže to je můj nový závazek. No a co ještě dalšího jsem připravila, je to tak trochu v plenkách, je to, že pokud jste členy neboli platícími uživateli účetního portálu a absolvujete letošní ročník daňového specialisty, anebo jste absolvovali některý z těch předchozích, tak se dostanete do skupiny Diamond, pro které budu připravovat některé special věci. Nebudu více prozrazovat, no a pokud to s vámi nějakým způsobem rezonuje, tak určitě koukněte na stránky www.daňovyspecialista.eu a my se na vás budeme moc těšit. Kdy to všechno vypukne? Vypukne to na konci srpna tradičně, vlastně tak, aby to bylo dokončeno před zkouškama daňových poradců, tak nějak to máme namyšleno. No a těší se na vás skvělý tým a samozřejmě těším se na vás taky já. A jaké jsou u nás výhody? No tak zcela určitě uvidíte náš tým, budete v našem prostředí, což nás velmi, velmi bude těšit. Máme domácí obědy, nedaleko máme ubytování, kurz je srovnatelný s tím, který se pořádá v Praze komorou daňových poradců a nikde jinde na Moravě ho nenajdete. No a to všechno by vám možná mohlo zarezonovat v uších a já vás srdečně zvu. Mějte se krásně a buďte šťastní.